Ahoj, já jsem Simon a vítám vás u další části Creepypasty online. Doufám, že se vám první část líbila a nepřišla vám moc utahaná. Pokud snad ano, tak snad vám to tahle část aspoň nějak vynahradí. Budu rád za každou odezvu či komentář, jak na první část, tak i na tuhle. Pohodlně se teď usaďte, zasněte světla a myslím, že můžeme začít. Online. Část druhá. Následující ráno po mém pádu a ztrátě vědomí jsem se probudil v posteli, ačkoliv jsem si nepamatoval, jak jsem se do ní dostal. V tu chvíli jsem chtěl vyřešit však něco přednějšího. Hodl jsem si s Filipem o tom všem promluvit. Ukázal jsem mu tu fotku s ní a holkou, co jsem tak dlouho chtěl. Ukázal jsem mu ji na mobilu a sledoval jeho nechápavý výraz, jako by vůbec nedorozuměl tomu, kde jsem to vzal. Nicméně mi řekl, že to není, jak to vypadá, že to byla oslava jejího přijetí na vysokou školu a taky v gratulaci prostě dal pusu. Vážně jsem mu chtěl věřit, znal jsem ho přece tak dlouho. Nakonec jsem se uklidnil a snažil se přijmout jeho radu, abych si raději smazal účty a založil jiné a na tu neznámou holku zapomněl, že si se mnou jen schválně hraje a vyvolává zmatek. Je to asi nějaká mrcha, co se prostě nudí a potřebuje jiným kazit život a rozvracet přátelství ze závisti. Hele, kašli na ní, jo? Řekl mi s lehkým starostlivým úsměvem. Asi bych to nechal být, poslechl ho a postupně si to vše srovnal v hlavě. Ale další den jsem ho s ní viděl ve škole na chodbě, když nám skončila poslední hodina. O něčem pobaveně diskutovali. Z dálky jsem je sledoval a i na takovou vzdálenost jsem nemohl přehlédnout, jak mu pomalu pokládá důvěrně ruku na rameno, když ji nejspíš něčím pobavil. Dřív mi její úsměv přišel tak krásný, ale teď jsem cítil neskutečnou zášť, která vycházela od někud zevnitř, od někud z žaludku, kde se mi v útrobách vše svíralo úzkostí a vztekem. Takže je to zrádce i lhář. Ona měla pravdu. Řekla mi pravdu. Pravdu ne o sobě, ale o mně. A já ji ukřivdil. Můj život, můj nejlepší kamarád, byla to vše lež. Byl to hajzl, co mi pořád jen lhal. Měl jsem pocit, že konečně vidím důvod, proč mi to poslala. Chtěla mi otevřít oči. Udělala to, aby mě chránila před iluzí, i když pravda bolí. Kdybych to zjistil až po delší době, bylo by to asi horší. Potřeboval jsem jí v tu chvíli víc, než kdykoliv předtím. Byla jediná, s kým jsem chtěl mluvit, koho jsem chtěl u sebe, koho jsem potřeboval, komu jsem mohl věřit. Musím tě vidět, už to nevydržím. Musím vidět, kdo jsi. Napsal jsem jí okamžitě při první příležitosti, jen co jsem dorazil domů a rovnou zasedl k počítači, ignorujíc připravené jídlo a matčiny prosby, ať se s nimi konečně po dlouhé době najím, jak tomu je v normálních rodinách. Dal jsem na ní. Nechtěl jsem jídlo, potřeboval jsem něco daleko jiného a tak jsem čekal na odpověď. Čekal jsem jako připoutaný k židli, nehnutě zírajíc na monitor asi 15 minut, počítaje tikání hodinové ručičky nástěnných hodin nad mou postelí, než se objevila ikonka, že zrovna něco odepisuje. Jakoby na její odpovědi závisel celý můj život, celá mé existence. Nevím, jestli na to není brzo. Odpověděla a prodlužovala moje trápení. Prosím. Naléhal jsem. Aspoň jen přes videokol. Nakonec přece jen souhlasila. A tak jsem čekal na Skypeu a jen co jsem viděl příchozí hovor, zvednul jsem to. Ale obrazovka, kde měla být její tvář, nebo její pokoj, či cokoliv, co mělo být v záběru, zůstala černá. Haló? Jsi tam? Tak prosím řekni něco. Ukaž se. Prosím, cokoliv. Začínal jsem být čím dál tím víc zoufalejší, a to tak moc, že jsem se neobtěžoval své emoce jakkoliv skrývat. Obrazovka náhle problikla a v tom černu se pomalu od někud z dálky vynořila bledá pokožka a nakonec se postupně vyjasnily rysy tváře osoby, s kterou jsem celou dobu komunikoval. Vypadala tak, jak se mi popsala, nebyl to žádný 50letý starý týpek, což se mi na chvíli dost ulevilo. Byla pravá, reálná, měla blonděté krátké vlasy, kousek pod ramena, ostrý nos a tenké tmavší rty. Byla krásná, jak jsem si představoval.
ale přesto na ní bylo něco znepokojivého. Možná to byla ta bledost, byla bílá jako stěna a také jí tmavé kruhy pod očima byly do očí. Mohlo to být i zvláštní patrná podoba s dívkou, kterou jsem viděl v článku mezi skupinou varování před stránkou, kdy naše komunikace začala. Ale to jsem okamžitě bez rozmyslu sváděl na schodu náhod. Jenomže ty její oči, ty na tom vše byly nejvíce znepokojivé. Byly tak temné, tak prázdné a zároveň pohlcující. Seděl jsem strnulý a sledoval je. Upínal do nich pohled skoro bez dechu, jako bych se bál nadechnout, než jsem pomalu polkl a vytlačil ze sebe další prosbu, aby mi aspoň něco řekla. Věříš na další světy? Vydechla nakonec pomalu, ale její hlas se mi zalíval do uší a po celém těle mi naskočila husí kůže, jako když někdo přejíždí nechty po tabuli, jak moc nepřirozeně zněl. Jako když vám někdo volá přes mobil a ztrácí signál a to vše doprovázené zvláštním děsivým šumem. Cože? Šeptl jsem, nepobíral jsem, co to bylo za podivný dotaz. Na jiné světy. Věříš? Věříš na peklo? Jí hlas zněl náhle zlověstněji, s důrazem na slovo peklo. A šum se stupňoval a formoval něco nesnesitelného, jako když vám začne pískat mikrofon a pomalu zvyšuje a zvyšuje hlasitost, dokud neslyšíte nic jiného, než to pískání, ten nepřetržitý protivný tón. Co to kurva? Vykřikl jsem a její ústa se v úsměvu začala pomalu roztahovat. Začala se smát a její smích mi trhal ušní bubínky, společně v harmonii s tím nepříjemným pískáním. Bylo to tak neskutečně nepříjemné, ale nemohl jsem odtrhnout pohled od jejich úst, která už byla tak nepřirozeně otevřená, že se jí začala trhat kůže v koutcích a krev jí stékala pomalu z otevírajících se ran, praskající kůže a oddělující se tkání po bradě a kontrastovala s tou mrtvolně bílou pletí. Už svým vzhledem vůbec nepřipomínala člověka a její oči jako by se propadaly víc a víc do očních důlků, dokud po nich nezbylo jen prázdno, dvě nekonečné hluboké propasti. Jestli je to nějaký pokus o vtip, prosím přestaň s tím hned. Prosil jsem a nemohl odtrhnout pohled od toho výjevu. Jak jsem mohl komunikovat s něčím tak šílený? Byl jsem tak vyděšený, až jsem měl pocit, že něčí ruka mačká mé srdce mezi prsty a každý jeho zběsilý úder je o to bolestivější. Ale pořád jsem doufal. Bláhově jsem se chtěl přesvědčit, že tohle vše není realita a ona jenom znovu zkouší mou odvahu, stejně jako s tím úkolem v nemocnici. Odpovědí mi bylo jen chrčivé chichotání, vycházející z toho, co jí zbylo po ústech, společně s vylévající se krví a zvyklaným jazykem. Její krk se náhle nepřirozeně vykroutil, jako by její páteř najednou byla roztříštěná na jednotlivé na sebe nenavazující obratle. A tvář natáhla k obrazovce, což vyvolávalo v mém nitru pocit zabodnutého pohledu té stvůry přímo do mých očí. Ne do kamery nebo monitoru, ale přímo na mě, ačkoliv moje webkamera byla stále nepopiratelně přelepená, znemožňujíc komukoliv na druhé straně mě vidět. Cítil jsem ten mrazivý pohled až uvnitř sebe, neschopný mrknout a zbavit se ho. Nakonec jsem se donutil sebrat aspoň trochu příčetnosti a roztřesenýma rukama vytáhl počítač ze zásuvky. Obrazovka zhasla a po několika delších vteřinách se tempo mého srdečního tepu začalo zpomalovat. Ale tu tvář jsem měl pořád před očima, vzadu v mé hlavě, v myšlenkách jako mor. Nedokázal jsem na nic jiného myslet. Nepostřehl jsem, že ve chvíli, kdy jsem odřízl počítač od proudu, se zastavily hodiny v mém pokoji, ačkoliv podivné bylo, že čas na nich vůbec neodpovídal skutečnému. Byl jsem však příliš zaměstnaný myšlenkami na to, abych měl sebemenší šanci ten fakt zaznamenat, stejně jako jsem bez zájmu ztrácel pojem o čase. Ovšem, když jsem měl pocit, že to už nemůže být horší, ukázalo se, že to nebylo jediné překvapení. Aby toho nebylo málo, po pár hodinách se vrátila matka domů, se slzami v očích a zdrcující zprávou, která se zatím nedostala ani do zpráv na internetu, ba dokonce v televizi. Otec matku hroucně utěšoval,
dokud se plně neuklidnila. Zprvu mi odmítal říct, co se vlastně stalo. Po trpělivém naléhání však prozradil, že v nemocnici, kam jsem si v rámci zadaného, zdánlivě nevinného úkolu udělal výlet, vypadl proud a nenaskočil nouzový generátor. A tak lidé odkázáni na přístroje, které udržovaly jejich životní funkce, a několik dalších lidí zemřelo. A nejednalo se jen o osoby v pokročilém věku. Jedním z nich byl i můj strýc, který nedávno byl hospitalizován v důsledku vážné dopravní nehody. Nemohl jsem takhle dál. Tohle nemohla být náhoda. Skrze mě se mohla napojit kamkoliv chtěla. Jak sama na začátku řekla, stala se reálnou skrze mě. Dal jsem jí tu moc. Měl jsem na rukou krev nevinných lidí. A to vše kvůli jedné pitomé konverzaci. Jak mohl jeden chat, jedna stránka způsobit tohle všechno? Jak to, že jsem byl tak slepý a neviděl, jaký vliv to na mě má? Jak jsem byl posedlý, až jsem začal ztrácet celkově pojem o realitě, o čase a nechal se přimět udělat něco takového? Už jsem si s ní nechtěl psát, nebo s tím. Nevím, co to přesně bylo. Ale měl jsem čirý, nefalšovaný strach. Vážně jsem se bál a bál jsem se i sám sebe. Když jsem pozoroval, že mi chybí, že bych moc rád sám sebe přesvědčil, že selhání v nemocnici je jen náhoda a to, co jsem viděl, se mi jen zdálo, protože jsem byl unavený a už nějakou dobu jsem nespal a moc nejedl. Bál jsem se vlastní posedlosti a ten strach mě naštěstí nenechal v tom pokračovat. Čím víc se mi však ignoroval, tím víc zpráv přicházelo a nepomáhalo nic, protože ty zprávy začaly obtěžovat i Filipa. Když jsem se sám distancoval od jakýkoliv komunikačních platform a téměř celkově internetu. Řekl mi, že si ho někdo přidal, kdo s ním chce mluvit o mně a ať mi něco vyřídí. Byl nasraný, nikdy dřív jsem ho neviděl tak zuřit a ukazoval mi zprávy, jak mu neznámý účet vyhrožuje, že ho ve spánku nechá zmizet, zabije ho a stejně tak jeho rodinu, pokud mě nedonutí, abych zase odpovídal, abych se připojil, abych šel online. Výhrušky sami o sobě však pro něj neměly takovou váhu, protože přes internet může machrovat skoro každý. Děsivější a hlavní problém byl, že tam bylo několik fotek. Fotka Filipa a fotky zbytku jeho rodiny, jak klidně nic netušící spí v jejich vlastním domě. Nevím, do čeho si se zaplet, ale nechci s tím mít nic společného. Ať si ode mě drží dál a ty taky, nebo to nechám řešit policii. To nebylo ale všechno. Věci se podstatně v rychlém spádu zhoršovaly. Vídal jsem tváře. Tváře podobné té, kterou měla ona, nebo co to sakra bylo. Například na hodině matematiky, když jsem pozoroval, jak profesorka vykládá příklady z minulého maturitního zadání, její tvář se najednou začala měnit. Z hrdla ji šel nepřirozený sníh a já se zmateně rozhlížel, zda to ostatní vidí taky, ale ti vypadali, jako by vše bylo v pořádku. Nikdo nereagoval rozrušeně. Bylo to horší a horší a nebyl na mě naštvaný jen Filip, ale lidé, s kterými jsem si tak moc psal jen přes sociální sítě, všichni ti internetoví kamarádi si mě postupně začali odebírat z přátel, ještě častěji blokovat. A došlo mi i několik výhružných zpráv, ať nechám všeho, co dělám, nikdy už je nekontaktuji a nechám je celkově na pokoji, jinak to někomu nahlásí, někomu, kdo moje aktivity zarazí. Zprvu bych vůbec, ale vůbec netušil, o čem to píšou a proč se tohle děje, proč se ke mně každý otáčí zády. Kdybych byl pořád stejně tak aktivní jako dříve, než tohle vše začalo a primárně by mě napadlo, za třeba někdo nevyhrabal někde na mě něco, co by neměl nikdo vidět, něco nevhodného, třeba nějaké zprávy, fotky či cokoliv podobného a neposlal to na můj profil, na cizí nebo někomu neposlal. Sám jsem si těch zpráv všiml jen náhodou při kontrole e-mailu, kvůli záležitostem ohledně školy, ale nepřikládal jsem tomu váhu, až později. Později, když mi došla SMS zpráva na mobil od velice rozhorčeného týpka. Toho týpka, s kterým jsem začal hledat onu stránku, co mi tak změnila život, jsem zjistil, co se vlastně děje a o co jde.
Psal mi, že jsem nechutný, že bych měl chcípnout a že pokud napíšu ještě jednou jemu, jeho kamarádům, či se ukážu na jejich četovacím fóru, tak předá kopie všeho, co jsem poslal a napsal na policii s důkazem mé IP adresy, ze které jemu a dalším, na které měl on kontakt, všechny ty informace přišly. To už moji pozornost rozhodně upoutalo a došlo mi, že se jedná o něco vážného. Nejen vážného, ale o sakra obrovsky špatnou věc, která nade mnou visela jako temný mrak, jako stigmata, kterých se už nezbavím a budou mě pronásledovat po zbytek života, pokud se to dozví další a další lidé a budou to sdílet dál a varovat přede mnou jiné. Sakra, vždyť pokud by mě někdo udal, mohl bych být během lusknutí prstů na seznamu nebezpečných deviantů. Už delší dobu jsem se snažil být od sociálních sítí stranou. Jen občas se podíval, zda někdo nepotřeboval něco vážně urgentního. Ale to očividně nestačilo. Totiž, když jsem se po téhle zprávě přihlásil na své účty, nemohl jsem tomu všemu uvěřit. Někdo z mých účtů a nejen na Facebooku rozesílal hnusné vzkazy. Perverzní popisy toho, jak bych stáhnul z kůže jejich kočku, psa a pak mučil členy rodiny a následně je zabil. Jak bych jim odřezával tkáně a udělal z jejich kostí nábytek. Bylo to tak zatraceně detailní, že i mně samotnému se z toho udělalo zle. A to mi věřte, že jsem nikdy neměl slabou povahu. A od 12 jsem sledoval ty nejkrvavější a sadistické horory. Tohle bylo ale úplně jiné. Podobné popisy odcházely z mého účtu stovkám lidí. A každý z nich byl horší a horší, ale mnohem méně smysluplné. A dost víc hrůzné bylo, že k textům byly většinou přiložené i fotky. Obrázky lidí, nejspíš snímky z pouličních kamer, či kamer ve veřejných prostorách. Vždy na nich byla osoba, které to bylo odesláno s vyznačeným datem, jako bych je snad stálkoval. Další fotografie byly podobné těm, co přišly dříve Filipovi. Nejspíš kdokoliv z nich, kdo měl doma webkameru, našel svoji fotku právě z takového zařízení přiloženou. Většinou to byla fotka v nějaké situaci, kdy nechcete, aby se na vás někdo díval. Například když daná osoba spala, když třeba kouřil někdo tajně z okna trávu, nebo ještě hůř, fotka zachycená při masturbaci či jiných praktikách. Neměl jsem žaludek si to vše projít. Po tom všem, co jsem viděl, jsem pochopil, že není způsob, jak bych tohle mohl obhájit. Jak to vysvětlit, aniž by mě měli za cvoka. A tak jsem smazal veškeré účty na internetu. Vypnul jsem si mobil a počítač nechal odpojený a přemluvil jsem rodiče, abych zůstal nějakou dobu doma, předstírajíc nemoc. Ale pravdou bylo, že jsem ani moc předstírat nemusel, díky tomu, jak jsem vypadal. Byl jsem bledý, měl jsem tmavé kruhy pod očima a dost se mi ztratil za poslední dobu na váze, že na mě oblečení skoro viselo. Doma internet přece nikdo skoro nepoužíval a tak jsem si připadal relativně v bezpečí. Ale kontroloval jsem většinou každé 2 hodiny, zda ho nikdo nezapojil. Nemohl jsem ho však uhlídat napořád, to mi mělo být hned jasné. Jednu noc mě probudilo podivné zaskřípání. Když jsem otevřel oči, měl jsem velice nepříjemný pocit, že mě někdo sleduje. A zprvu jsem upřel svůj pohled k počítači, kvůli webkameře, která sice zůstávala přilepená, ale co kdyby náhodou? Obrazovka byla tichá a černá. Žádná známka toho, že by po mně počítač chtěl skočit a vcucnout mě na nějaké strašlivé místo, jak se mi skoro každou noc zdálo. Přetočil jsem se na druhý bok zády k počítači a chtěl zase zavřít oči. Ale v tu chvíli stěna přede mnou náhle zesvětlala. Celým tělem mi proběhl v tu chvíli mráz a pomalu jsem se ohlédl zpět k počítači. Byl zapnutý. Monitor ukazoval mu úvodní tapetu, co jsem moc dobře poznával, a srdce mi splašně tlouklo. Víc jsem ho nezapojoval do zásuvky. Jak je to vůbec možný? Marně jsem se snažil najít logickou, uklidňující odpověď, ale dříve, než bych jen stačil pomyslet na nějakou teorii, obrazovka zablikala a zesčernala. Skoro jsem nedýchal. Čekal a pomalu se posadil na posteli. Ale v zápětí jsem sebou zastrhnul dozadu v úskoku.
když se na monitoru mžíku sekundy objevila bílá tvář, doprovázená nepříjemným řezavým smíchem. Tvář bez očí, jako jsem ji viděl naposledy, ale teď její blond vlasy pokrývala rudá vaská tekutina, která je slepovala k sobě. Mohla to snad být krev? Napadlo mě okamžitě. Snažil se snést ten zvuk, ten smích, který se mísil s mým vlastním zběsilým tlukotem srdce, které nechtělo zpomalit. Hodně lidí by si řeklo, že přece to byl jen obraz a zvuk. Něco, co bylo v počítači. A že by mi to nemělo jak ublížit. Ale já si byl jistý, že to, co se na mě dívá skrz obrazovku, mi může udělat cokoliv chce. Dokonce jsem i slyšel, jak jí ruce narazily na sklo, když udeřila do obrazu kostnatými prsty zatnutými v pěst a otřela tak o něj krev. Přísahám, měl jsem pocit, nejen pocit, já vážně viděl a jasně zaznamenal, jak se monitor otřásl a nepatrně poskočil na desce stolu. Z hrdla se jí dral další smích a krví napsala na obrazovku moje jméno, jen já ho viděl převráceně. Poté se pomalu vzdálila a skryla ve tmě svou hrůznost, než znovu, tentokrát silněji třískla rychle se z temnoty vynořujícími pěstmi do obrazovky. Obrazovka popraskala a zhasla úplně. Pokud bych si předtím myslel, že sem na mě nemůže, tady byl strašlivý důkaz v podobě zničeného monitoru bez mého vlastního přičinění, že sedět na druhé straně neznamená být v bezpečí. Druhý den po onom zážitku jsem zjistil, že si máma večer zapojila před incidentem internet, aby se podívala na letáky výprodejů a nechala ho zapnutý celou noc, dokud jsem ho ráno sám zas nevypojil. Teď jsem měl jistotu, další důkaz, který mi potvrdil, že jediný způsob, jak zůstat v bezpečí, je být někde mimo signál sítí. Nemohl jsem chodit do školy, kde byl každý na mobilech, byla tam zavedená Wi-Fi a stejně tak skoro všude. Doma jsem využíval internet primárně já, naši jim ho moc nepotřebovali, ale pořád tam bylo riziko a nemohl jsem jim o tom všem říct. Nevěřili by mi. Zrozhodl jsem se ve snaze vyhnout všemu tomu, všemu, co by zahrnovalo sítě, protože z toho, co jsem vypozoroval, to byla jediná možnost, jak s tím vším skoncovat, poprosit rodiče, aby mě poslali na nějakou dobu k babičce a dědovi, kteří žili na statku a sotva uměli používat mobil, natož aby měli počítač. V momentech, kdy jsem byl mimo signál, nic zvláštního se nikdy nestalo, dokonce halucinace pomalu ustupovaly, když se to nabízelo jako východisko. K mému překvapení s tím souhlasili a viděli v tom pozitivní možnost, že to pomůže mému zdravotnímu stavu, abych se dal dokupy, někde mimo město na čerstvém vzduchu. Netrvalo tedy dlouho a nasedal jsem do autobusu a nechal se odvážet na venkov. Cítil jsem se najednou tak volně. To utrpení, to vše mohlo skončit. Lidé přece dřív taky vydrželi bez internetu a moderních vymožeností a prarodiči se měl vždy rád. Usadil jsem se pohodněji do pohovky a podíval se ven skrz okénko, na které začaly dopadat kapky deště. Projížděli jsme kolem rozsáhlých polí a ačkoliv počasí dávalo krajině nádech melancholie, přišlo mi to neuvěřitelně krásné a uklidňující. Všechny ty nové naděje a představy bylo tak snadné v jedné prosté vteřině rozdrtit na prach. Jak málo stačilo, abych ucítil ostrou bolest ve svém nitru v následku procitnutí k té kruté pravdě, že nikdy neuteču, když jsem za svými zády zaslechl zvuk messengeru. Jak právě někomu dorazila zpráva. Nebylo důležité, co v ní stálo. A nejspíš už se to nikdy nedozvím, protože můj pohled, když se zorničky mých očí v hrůze rozšířily, směřoval k odrazu řidiče v zrcátku nad jeho hlavou, kde se odrážela tvář. S prázdnými očními důlky a kůží, která pomalu klouzala z tváře, odhalujíc maso, jako by se rozpouštěla. Koutky jeho úst byly nepřirozeně zvednuté do známého děsivého úsměvu a v ústek tentokrát chyběl jazyk. Ačkoliv z nich vycházel stupňující se šílený smích,
tentokrát tak surově zlý a posměšný, až jsem měl pocit, že to má hlava nezvládne. Že praskne z toho zvuku bolestí. Ta bolest ale byla to poslední, co jsem cítil, neboť se výsměch začal ozývat všude kolem mě. A pak už nebylo nic. Země nezbylo vůbec nic. A ačkoliv se smích ozýval i z mých vlastních úst a cenil jsem hystericky zuby, byl jsem si jist, že to už nejsem já. Děkuji všem, kteří jste to doposlouchali až sem a doufám, že se druhá část líbila. Budu rád za každý názor, reakci či nějaký podnět, prostě cokoliv, co vás napadne. Napište to do komentářů a určitě dejte nějakým způsobem najevo, pokud byste měli zájem o pokračování, které už mám víceméně vymýšlené, ale nesepsané, jak by to asi tak mohlo dále být. Pokud se vám příběh nelíbil a myslíte si, že pokračování bylo zbytečné, můžete to samozřejmě taky napsat, protože i každá kritika pomůže k tomu, abych se dál nějak posunul se svojí tvorbou. Dále bych chtěl poděkovat své editorce a úžasné osobě, která mě v tom lepším poruje. A jo, mějte se krásně. Čau, čau.